Tak já vás vítám u nového videa a chci jenom říct, že bych měla být blíž trošku foťáku a tím, že to nevidím, tak to nevidím. Takže doufám, že vás ta změna nějak nezaskočila. Je to kvůli tomu, že ty produkty chci ukázat prostě líp a tohle to je video jakoby tělová, vlasová, kosmetika, nákupy. Prostě vám chci ukázat, co se mi tady za fakt dlouhou dobu, řekněme skoro od Vánoc, nashromáždilo, co tak jako používám. Ale nejsou tady tři věci. Protože dvě z nich jsou u přítele a jedna z nich je v práci. Ta, co je v práci, tak to je prostě modrý deodorant od Adidas, myslím, že se jmenuje Happy Game nebo něco takového. U přítele potom mám, vám můžu ukázat takhle vzoreček, tělové mléko od Neutrogeny, takový to s tou pumpičkou pro extrémně suchou pokožku a to je fakt super. A pak tam mám odličovací ubrousky od Garnier, protože v Tesku jiný neměli. A to jsou takový ty modrý, v kterých je jakoby i odličovací mlíko a musím říct, že jsou úplně super. No a teď jdem na věci, co tady mám. Tak a nevím, čím začít, ale první, čím bych začala, je třeba tady šampóny od Xiaomi. Fresh It Up, je to nějaká novinka, má v tom být mučenka. Je to šampón, který je vlastně přesně na moje vlasy a to na to, že já je mám mastný prostě u hlavy a suchý jako konečky a tenhle šampon je přesně určený na tyhle ty vlasy. Zatím jsem si s tím vlasy umyla jednou a musím říct, že je to prostě šampon. V pohodě, 3 dny se mi potom jako nemastily, ale prostě po prvním umytí o tom nemůžu nic moc říkat. Líbí se mi to růžovo-modrý balení, fakt se mi to líbí. A hezky to voní, akorát jsem čekala, že to bude vonět víc sladce. A ono to voní trochu jako citrusovo-grepově, pro mě teda. Ale musím říct, že za vyzkoušení to určitě stojí. Je to docela levný, nevím přesně kolik, maximálně 70 korun za jeden. Xiaomi vlastně není jako moc drahá a přijde mi, že tyhle šampony nový se docela povedly. No, co dál tady mám? Dál tady mám sprcháč od Balej, tenhle ten novej. Je to novinka, teda pro mě to je novinka. Je to prostě klasický sprcháč od Balej za nějakých maximálně 35 korun. Voní to po jahodách, ale voní to po takových jako trošku umělejch jahodách. V každém případě já tohle ty vůně mám hodně ráda jako jaro, léto, takže si ho teď konečně schovávám. A prostě sprcháč od Balej klasika. No, dál tady mám další věc od Balej a to je už hodně používaná a trošku opatlaná záležitost a to je pěna do koupele z vůní ananasu a kokosu. Tohle to voní přesně jako piña colada. Já mám piña coladu hodně ráda. Občas si kupuji i ananasový džus domů a v práci jako piña coladu, když mám dělat, tak se tak jako usmívám a fakt ji dělám ráda. Voní to prostě nádherně, protože si k tomu aspoň čuchněte. Pění to hezky, není to drahá pěna a mě prostě vyhovuje. Takže tak. A myslím si, že je to nějaká limitka. Dál tady mám od Balej úplnou takovou hloupostku a to je Balea regenerační balzám, takhle maličkej, oproti mý ruce je prostě maličkej, já jsem si ho koupila, protože jsme jeli do Berlína a já jsem si chtěla vzít prostě malý kondicionér, nechtěla jsem tahat nějakou pixlu a protože jsem měla šampony malý doma, neměla jsem doma malý kondicionér. No, použila jsem ho jako jednou a zatím ho tam je ještě docela hodně, takže takhle jako na cesty prostě v pohodě za nějakých 20-30 korun. Dál jsem si kvůli jako cestování právě na výlet do Berlína koupila tohleto tělové máslo od Alverde, taky 50 ml, veganská kosmetika maličky, krásně voní, je v něm makadamový ořech a hrozně hezky to voní, je to opravdu příjemný, prostě takový hutný máslo, já ho používám, ale na cesty ho nedoporučuju. A řeknu vám, proč ho nedoporučuju na cesty. Prostě to má konzistenci jako máslo. Protože to tohleto nedrží, to víčko. Tam je prostě jako, že jde, úplně nevím, jakože to zakroutíte, jakože myslíte, že je to zavřený. Ale ono jde prostě jako odendat takhle. Což není dobrý. A prostě, když se vám to otevře, tak tím, že to je máslo, tak to jako zamastí nějaký věci. A úplně jako krém, máslo, produkt je skvělej, ale to balení je prostě na nic. Dál tady mám od Balej pleťovou masku, kterou nevím taky, jestli jsem vám ukazovala nebo ne, ale je to prostě taková ta pleťová maska z vůní jahod, taková ta jako hydratační, takový to, že máte pocit, že pro ten obličej něco děláte, je příjemná, hezky voní, ale není to žádný terno. Další, co tady mám,
To jsem si udělala hodně velkou radost, až jsem vám to neukazovala. Tak to jsou... To byla prostě taková, jak má Body Shop takový ty krabice, tak to byla krabice, v který je houbička, mejdlo, jako tuhý mejdlo, tělový sprcháč, prostě sprcháč, máslo a peeling a musím říct, že sprcháč ještě nepoužívám, protože tam mám rozdělený jiný od Body Shopu a to ten mandlovej, který je absolutně skvělej, takže ještě jsem se k němu nedostala, ale máslo už používám a už jako mizí a je absolutně dokonalý, je prostě skvělý, takhle to vypadá, takhle to právě zevnitř. Strašně krásně to voní, voní to tak jako, nevoní to úplně medově, tak jako květinovo-medově, takže mě to hrozně voní. Krásně to hydratuje, je to absolutně perfektní, já jsem potom hydratovaná klidně 2 dny a můžu jenom doporučit, prostě super Body Shop, pecka. Další věc, která je absolutně skvělá, úplně perfektní, je Body Shop peeling, který vypadá takhle. Je vidět, že jsem do něj taky ušála. A tohle je peeling, který hydratuje. To prostě vám ošoupe, jako oškrábe tu pokožku, ale zároveň jako prostě to hydratuje. A hydratuje to opravdu hodně, je to takový jako krémový a opravdu skvělý. A až mi dojde tahle pixel, mám tam teda ještě jednu, ale prostě tohle to je věc, co já jako pro mě je úplně skvělý, skvělý tohle. Takže absolutně nadšená jsem z toho, výborný, dohromady ta krabice stála asi 500 korun, což je prostě skvělý. No a jdeme dál, mám tady klasiku, kterou vám asi ukazuju v každém videu, mám pocit, to jsou tyhle ty Calypso batičky, tamponky, já se tím odličuju, já používám při čištění pleti, takže tak. A vydává to dobrý zvuk, to je to rušivej. Což mě připomíná, že pokud slyšíte nějaký rušivý jiný zvuky, tak nad mnou lítej letadla. No a pak tady mám dvě odličovací ubrousky. Jedny to byly jako dvojbalení a jsou to tyhle Primark Beauty za euro 50. Pro jako mastnou pleť, zvoní tea tree olej. Já jsem si je vzala jako jen tak, že to zkusím. Voněj po tea tree olej. Odličuje docela obstojně a jsou docela fajn, takže pokud se někdy dostanete k Primarku, tak určitě je berte, jsou fakt v pohodě. A pak moji milovanou klasiku, kterou prostě používám, a to jsou tyhle ty Valentina make-up ubrousky, které jsou pro mě prostě nejlepší. A stojí padet a je jich tam 40, takže poměr cena kvalita asi fakt nejlepší. No, dál tady mám na odličování jednu věc, kterou jsem chtěla zkusit. A je to tenhle ten odličovač očí od Garnier, tenhle ten modrej. A jak jsou docela dobrý ty modrý ubrousky odličovací, tak tohle to je opravdu na nic. Jediný, na co to je dobrý, já to použím jako cestovní odličovač, protože je malej. Ale opravdu ne, je to, stojí to asi 100 a fakt ne. Je to zbytečnost. Pak jsem si koupila, přestěhla jsem si do Berlína, nebrala deodorant, tak jsem to zjistila ještě na české straně, díky bohu. A koupila jsem si tenhle ten Rexona, prostě Maximum Protect Everyday Fresh. Pro mě absolutně skvělý deodoranty. Přitom, že všechny dost podobně voní. A je to takový ten krémový, prostě mě tohle to zabraňuje pocení a je to úplně super. Pak jsem si koupila, pospíchala jsem na cvičení a neměla jsem u sebe deodorant. A byla jsem zrovna v DM-ku koupit si co k jídlu. A prostě tam mají předpokladnou takový ty vždycky novinky. No a já jsem zrovna zapomněla deodorant, tak jsem si jen koupila jsem si tenhle ten Powder Touch od Nivea. A musím říct, že je fakt příjemný. Líbí se mi i to otvírání, že prostě takhle jako takhle otevřete, takhle zavřete. Voní to tak jako neutrálně, jako niveovsky, tak jako jemně. Opravdu to má takový jemný pudrový dotek, bych řekla. A jsem s ní spokojená, úplně to nebrání před potem, ale je to opravdu příjemně takový lehoučký, jak louže to, lehoučký a můžu doporučit určitě za vyzkoušení. No, pak tady mám jednu věc ještě, na kterou bych skoro zapomněla a to je tahle ta hloupost do sprchy, výživné tělové mléko do sprchy Nivea, který teď jako jo souhlasím s Bajuškou, voní prostě pánsky, já ho mám teda extrémně zapatlený, teď to nebudu ukazovat. Co k němu? No, u mě to je taková jako, pro mě to je zbytečnost do té sprchy, protože
Za A to rapidně zapatlá vanu a klouže to. Fakt to klouže, jo. Mně osobně to fakt klouže v té vaně. A za B to jako hydratuje, to jo, ale přijde mi, že umím se taky namazat krémem potom a nemusím to poplachovat, tak. Takže koupím si pak ještě jedno, to s tím, ještě má nějaký bambucký máslo, to chci zkusit, to si koupím ještě jedno a pak myslím, že se vrátím do svý normální mazací rutiny, že mi tohle přijde jako zbytečnost. No, a pak tady mám vlastně ještě jeden deodorant a to je tenhle ten od Fa. Floral Protect, je to nějaká novinka, asi nevím, koupila jsem to, protože byl ve slevě a zase jsem spala u přítel, neměla jsem deodoranty, já bych měla u sebe nosit deodoranty už asi. A voní to, jsem to koupila, protože mi to strašně hezky voní. Voní to tak jako květinově a voní to trošku jako od Body Shopu vůně Moringa, tak já to v tom trošku cítím. Prostě mě baví ta vůně, to byl jediný důvod, proč jsem to koupila. Taková květinová, svěží vůně prostě. Nic se s tím moc nedá zkazit. No a to je všechno. To jsou všechny kosmeticko-vlasovo-pleťový nákupy. A doufám, že se vám video líbilo a určitě některý z těch věcí uvidíte oblíbencích. A mějte se krásně.